Tohle není jen nemovitost, je to investiční apartmán v aparthotelu Kolštejn. Vítejte v Branné. Hledáte investici, která dává smysl? Nabízíme apartmány v Jeseníkách, které můžete sami využívat a zároveň vám vydělávají. Přijeďte, zpomalíte a vypnete. A když odjedete, apartmán pracuje za vás. Pro více informací mě neváhejte kontaktovat, budu se na vás těšit.